Opatrnie. Vy se taky perete, jo? Opatrně. Nech tam tu kytičku. Jau. Ale pojďte nahoru zase, pojďte. Tak kluci, jdeme. Co zas to nechceš, prosím tě. Tak jdeme.
Neme! Pobiež! Tak, jdeme. To je Žíža. Tak co, kluci? Jdete se na hamak? Tak jdem, pojďte. Tak jdeme. Nekousej to. Co pak tam děláte? Ale už ho tam totiž střel. Kde jste, kluci? Kluci, kde jste? Kde pak jste? Tady jsou kluci, tady. No poběž, tady je. Já jsem vás neviděl. Aha. No. Šikovný.